Televize Hacafrakova Crew uvádí pořad Call of Gazpacho. Rumors spreading round, your night takes its time. Right to shack outside the game. You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that whole mile on the range. They got a lot of nice girls. To bude, šéfe. Potřeboval bych očistit motorku, je nějaká špinavá. Dobrož, hned se na to vrhnu. Bude to $10, pane. Nevzal jsem si prachy, takže vám nezaplatím. V tom případě vám nemůžu očistit motorku. To mě nezajímá, nebudu jezdit na špinavé motorce. Mě to taky nezajímá, zaplaťte nebo táněte, tohle není charita. Co si to ku? Hej, smrti, teď chcípnete. A kurva, máme společnost. Ajaj, vypadá to na potíže, šéfe. Kryse pro Kristovy rány. Seže tohle ti černá tlamo. A na tebe zbylo taky. Tohle je už po třetí, co tady přišli. Musíme něco vymyslet, nebo tady chci premovat. Musíme se dostat k mojemu autu a ujedeme. Přesně se tam nedostaneme. Počka, mám tady speciální dárek od stýčka Karla. Na nás te kráci. Pohyb vojne. Náschle zmrdí. Zasraný opice.
To byla jízda. Díky za pomoc. Pardon za moje vychování, jmenuji se Mario, a vy? Říkají mi plukovník Čtyřlístek a jsem profesionální lovec negrů. Těší mě, plukovníku Čtyřlístku. Co plánujete dál? Jdu se pomstit tím negrům, co na nás zaútočili. Já se jim taky pomstím, tohle už bylo moc. Zničili moji dílnu. Přidej se ke mně, automechanik by se mi hodil. To nezní špatně, jdu do toho. Dobře, jestli do toho ale půjdeme, budeme potřebovat lepší auto a zbraně. Já můžu nějak potunit tohodle krasavci. Já sežeru nějaký zbraně. Okej, šéfe, jdu na to. Tak dobře, zatím. Mám zbraně, chytej. Díky. Jdem na ty zmrdy, na krmi do love. Hehe. Měl by tady být? Tak kde je sakra George? Konečně jsi tady. Můj pán je nachlazený a nemůže mluvit nahlas. Držte hubu, víme o vašich plánech. Říká, že byste tady neměli být. Něco se vám stane. Ne, tohle je přesně to místo, kde bychom měli být. Zavři tlámu, nebo ti tu tvoji hnusnou palicu ustřelím. To si se mi děláš kurva prděl, George, ty skurvy synu. Čtyřlístku? Čtyřlístku! A dost, ruce nahoru, nebo vás odprásknu. Dokud ten nechlap nebude ležet za lůži krve, tak neodejde. Můj pán říká, že... Držte všichni piču, nebo vám ji všem odpálím. Panenku skákává, tohle není pravda. Výborně, nechce se ještě někdo přidat? V dalším díle uvidíte. To mi připomíná jeden vtip.